Tak já vás zdravím tento týden. Jsme právě šestý týden po porodu, končí nám tady celé šesti nedělí. Také mi končí psaní článku jako Těhouka Live a my se pomalu s váma rozloučíme. Elišce bude tento týden šest týdnů. Neskutečně to letí. A co nám teda přineslo tohle období, tak určitě méně spánku. V noci teda sice spí jako andílek, ale přes den teda ty očička moc nezavírá. Tak to už jsem psala i minulý týden, tak tam není žádná změna. Některý den spinká přes den víc, některý den je taková obrčnější. Chce se více mazlit a chce více nosit, takže tak jako na střídačku. Jak je na tom váhově, tak to zatím nevím, to uvidíme na kontrole tento týden. Byli jsme na kontrole kyčliček, tam bylo všechno v pořádku, takže tam jdeme až vlastně ve třech měsících. A začíná teda už pomaličku pokukovat po různých hračkách, rozeznává světlo určitě. Když se jí teda něco nelíbí, tak to nám teda dává velmi hlasitě najevo, ale jinak je to takový krásný, spokojený a usmívavý miminko. Trošku nás teda trápí takový to večerní usínání, které díl trvá, ale v noci opravdu spinká, jsou noci, kdy ji teda musím budit na kojení, protože cítím já, že potřebuju trošku ulevit a ona se trošku napije a pak zase pokračuje ve spánku. V noci se po těch 4-5 hodinách jako tak probouzí, ráno kolem té 8 hodiny vstává. To se nám už asi trošku změní, až nastartujeme to, že budeme Anešku dávat do školky ráno, ale já si myslím, že to všechno zvládneme, že jsme takový holky šikovní. Je to právě 25. článek, který já teď píši jako Těhulka Live. A 25 týdnů jsem teda procházela s vámi. Svěřovala jsem se s takovým tím nelehkým těhotenstvím. Zjistila jsem, že opravdu každé to těhotenství může mít člověk jinak. Jedno může být opravdu v pohodě a druhý těhotenství je každý týden u lékaře. Vím, že jsem schopná zvládnout i takovéhle nelehké situace a že jsme bojovali až do úplného konce. Uvědomila jsem si také, že mám doma toho nejlepšího partnera na světě, protože mi byl velkou oporou. Je i velkým pomocníkem a je teda i starostlivým tatínkem. Teď momentálně hodně teda prostě starší dceru, ale samozřejmě i pro Elišku. Ale strašně si ho za to vážím, jak pomáhá a pomáhal. A samozřejmě nepomáhal jenom on, ale pomáhala tady celá rodina. A za to teda patří velké díky. To těhotenství nebylo takové lehké, o to víc jsem se bála teda toho porodu, z kterého jsem měla strašný strach, aby malá byla v pořádku. Bála jsem se, aby se nenarodila dřív, aby tam nebyly nějaké komplikace, aby jsme nestrávili týdny nebo měsíce v nemocnici. Ale malá bojovala teda do konce a ten porod přišel v ten správný čas, který měl přijít. Proběhl teda v naprostém poklidu a pohodě a ráda teda na něj budu vzpomínat a už po těch týdnech vzpomínám
že už bych klidně zvládla i další. Tak odměnou po tolika týdnech toho neustálého stresu a co bude a nebude a jak mi je a není, tak mi je ta krásná a zdravá dcera. Jsem na ní strašně pyšná, že jsme to zvládli. Když si vzpomenu na ten začátek, na to první velký krvácení, při kterým jsem si říkala, že jsem potratila a nakonec teda se narodila. Je to teda ohromný a děkuju jí za to, že teda takhle bojovala. A já se teda pyšním tím, že jsem hrdá šťastná maminka dvou krásných holčiček, které jsou pro mě teda všechno na světě. A jak se bude Elišce dařit v dalších týdnech a měsících, tak to už je opravdu jiný příběh. Tak já se s váma rozloučím. Mějte se hezky.